Ahoj, tady Lukáš, a.k.a. LP. Dneska je 4.3. a začíná mi nový semestr. Teď už si jdu zbalit jenom pár věcí a vyrážíme. Ti bystřejší z vás si mohli všimnout, že jsem v novém prostředí, v novém pokoji, ale ne, že jsem teďka v novém bytě, ale jsem i v novém městě. Teďka jsem konkrétně v Katovicích. Ano, možná to mnohým vyrazilo dech, ale ano, jdu pěšky. Školu mám asi 25 minut od domu. Tada! Tak tady teď budu až do konce června studovat. I když to možná jako takhle nevypadá zvenku moc, no, nevypadá to nic moc, ale vevnitř to je fakt luxus teda. Počkej, teďka se na chvilku zastavím. Teďka mám za sebou první hodinu, úvod do režie celovečerního filmu a vyučoval nás režisér Krzysztof Zanussi, pokud si dobře pamatuju, což je významný polský režisér. A já myslím, že to bude fakt hodně super, protože nám pouštěl něco ze svojí tvorby, hned to rozebíral, říkal, kde udělal chybu, no, proč zrovna použil tuhle techniku, proč tam zrovna použil tyhle lidi, proč zrovna jsou v takové pozici. Všechno to prostě mělo svůj význam. Bydlí ve Varšavě. Ne, ve Vroclavi. To je jedno, každopádně nám dal milou nabídku. Řekl nám, že se s ním můžeme domluvit a za ním se stavit. Říkal, že může obětovat až 20 lidí. Třeba na víkend, nebo na jeden den, na dva dny. My si máme připravit otázky, můžeme si s ním povídat o čemkoliv, co se týká filmu, nebo i o životě. Jsem ještě chtěl říct, že to už je pán v pokročilém věku, říkal, že tento rok mu bude 80. A že by toho ještě tolik rád natočil, ale že to asi už nestihne. Že to je prostě úděl těch režisérů, že většinou mají plnou hlavu nápadu, ale někdy to ani nestihnou všechno zrealizovat, což mě fakt opravdu potěšilo. Taky mě docela pobavilo, když nám řekli, že se podíváme na rozvrh, a ten rozvrh byl úplně poloprázdný a ptali jsme se teda jako proč to tak je. A nám říkali, že ti učitelé si musí prostě zvyknout, že začal nový semestr. Takže to bude tak zpozvolna, což jako já si nestěžuju, že. No a teďka si jdu konečně vyřídit to MHDčko, abych nemusel už chodit pěšky. Akorát budu muset najít nějakou trafiku, kde se to dá vyřídit. Já nevím. Takže se s váma rozloučím, mějte se pěkně, zase dám nějaký potom update. A vlastně to je všechno. Pa pa! Quick update. Právě jsem byl na 4 místech, kde se dá koupit MHDčko. A s mojí angličtinou jsem bohužel neuspěl. S polštinou už vůbec ne, protože polsky mluvím asi tak jako čínsky, takže vůbec. No a naštěstí v pátém místě, nebo na pátém místě jsem se domluvil s jednou paní rukama nohama, aby se to zemí, že prostě, že jsem student a že fakt nechci platit plnou cenu. Takže teďka si konečně svezu prdel a moje nožky si odpočinou. Juhu!